We have assets in the field. Defending them is critical. Yeah, most of them are solo. Я не знаю, что ты раздумываешь за мной в интернету. Краму, на бачку. Ты. Но. Tak toto tu rašovacie kolo si uložím normálne. Jednu smrť a my všetci máme kokot 4 až 6. No. To ti jebe? Každý jeden z nich nemá. Vidíš, Jaro? Dneska ti to nedopíče. Já ti to říkám, že to dneska půjde. Já jsem to píšu z Enemy UAV overhead. Já rád bohu, že mám tebe dobré. Kromě zrovna se moje kakot. No já jsem to jen. Tu se počíval. Dobrá si to je on. Dobré. To bylo to nie. Seká. Do piče.